V neděli 2. června se na cyklostezce mezi Vracovem a Vlkošem konal Den dětí. Přes špatné předpovědi a mračna na obloze se nakonec počasí v celku vydařilo a bylo to znát i na návštěvnosti. Děti s rodiči, ale často i prarodiči, přijeli na kolech, koloběžkách a kolečkových bruslích. Našla se i spousta pěších, třeba z kočárky, kteří si prostě vyrazili na pěknou procházku. Na startu děti obdržely kartičky s křížovkou, do které během stezky doplňovali řešení hádanek. Podle reakcí dětí, zvláště těch menších, pomohli i rodiče a vlastně si tak zavzpomínali na svá školní léta. Velkým pomocníkem byla určitě u každé hádanky i nápověda v podobě obrázku, kterou si ovšem děti museli najít. Po správném vyplnění se objevil text tajenky, který zněl Hurá prázdniny. Vzhledem ke končícímu školnímu roku nám většina dětí potvrdila, že je pravdivý. V cíli dostali všichni soutěžící sladkou odměnu a přívěšek. Vzhledem k opět vysoké návštěvnosti to vypadá, že akce na stezce se dětem líbí, proto se už teď těšíme na další takovou neděli.